já mám slaboprout. CVčko namachrovaný jako prase, protože jsem se prosadil v Praze. A co? Mám práci? Nemám. Dělal jsi tam vrátnýho Čočkina. Těžím data. Jak data? Normálně, SSD karty z foťáků, harddisky z laptopů, tady se toho válí, ty vole. Tyhle, co s tím budeš dělat? Kamaráde, kolik asi tak si myslíš, že lidi z Mostu umí čistě naformátovat kartu anebo harddisk? Facebook je hotový. Co? Počkej, Čočky, nevole, možná to spíš smáš, vole, já jsem si dělal srandu. Ty korky už to lajkujou. Jak lajkujou, ty vole? Ty vole, normálně dej to do tmy, ty vole, to zmiz někam. A to nemůžeš smazat, to je Facebook. Facebook nejde smazat. Tohleto, to je originál od výrobce za 800. Já to prodávám za 200 a nikdo to nechce. Jak to, že to nikdo nechce? Teď to nic nedává, Ivane. Rozmysli si to, ti říkám. Špatný kšet, Ivane. Jsi zdal na sport, nebo co? Jo. Buduju si síť klientů, veď. Ty vole, ještě nabitá. Mám to? Jo, vem si. Díky.